Čus, já jsem zpět s dalším videem a dneska jsem zhruba po roce zpátky v trail parku na Klínovci a jsem tady s Vojtou Pánkem, který tady má hodně speciální kolo, takže na to se určitě později podíváme a pojedeme to tady zkouknout, co tady mají novýho, jak to tady vypadá a pořádně to tady pošredíme, tak jdem na to. Tak jdem. A začneme tady tou červenou a tím flow trailem. Rubín. Takhle na rozjetí. Pohodička. Jo! Já! Jo! Freeroy! Tohle bylo docela dobrý, tady ty dva dvojáky. To se asi možná nějaký dalo skočit, no. Škoda. Yes, dobrý. Tady ta část, ty lezí části jsou ty dvojboule nějaký víc na ostřenu, než to bylo loni, takže to vypadá, že se toho dá mnohem víc tady skákat, což je pozitivní, si myslím. Tady další dublík. OK. Tak jo, to byla červená, jak se to jmenuje, rubín na začátek. Docela dobrý. Je po dešti, docela dobrý. Ten povrch pěkně to drží. To je dobré. Hele Vojto, co to tady máš za stroj a můžeš mi o tom něco povědět? Hele, je to prostě BMXu do bike parku. Já celý život od nějakých 8 let tak jezdím na klasickém BMXu, hlavně na hlíně nebo betoňáky, bazény. A tohle kolo jsem vlastně potkal ve Španělsku 2 roky zpátky, když jsem tam potkal Rubena Alcantaru, což je legenda BMX. Tak u něj jsem tohle viděl, i mi to půjčoval a dost se mi to zalíbilo, takže potom, když jsem se vrátil, tak asi 2-3 měsíce na to jsem se rozhodl, že jako si takovouhle věc udělám taky. Ten vlastně celý ten rám jsem, no, ten rám jsem si nakreslil, rozvrhnul, vymyslel celou geometrii, nějak aby to fungovalo, protože je to prostě kompromis mezi horským kolem, díky tomu, no, kvůli tomu, že s tím chceš jezdit v bike parku, ale je to prostě pořád BMX, malý, krátký, hravý, agresivnější geometrie. A takže jsem prostě vymyslel rám, nakreslil, domluvil jsem se s jedním kamarádem, který je svářeč, on stavil už několik kol, ale ještě neodpružený, tohle bylo vlastně jeho první. S tím jsme se dali dohromady a takhle to vypadá, tady to je, je to úplně super. A nevím, co víc k tomu říct. Je to prostě velká zábava.
Hele, a kdyby měl někdo zájem si to třeba vyzkoušet, tak je nějaká možnost? V každém případě máme tohle kolo, mám postavený ještě jedno, právě určený jako na půjčování, protože chci to trochu přiblížit lidem, tahám to sebou po bikeparkách, když někam jedu o víkendu, ať mi, když to někdo chce si půjčit, tak ať mi napíše na Instagramu, jsem jako Vojta Pánek nebo CZ Craft, což je vlastně to, co děláme s Petrem všelijaký kola. A tam ať mi lidi napíšou, můžeme se domluvit, ať si to prostě půjčí klidně na den, na týden není problém, záleží, je to všechno o domluvě. A to kolo nejspíš bude v Kopřivní bike parku nebo na Dolní Moravě k půjčení, ale ať mi lidi napíšou, to je nejsnažší cesta. OK, tak jo, tak to asi všechno a jdeme jezdit, ne? Yes, jdem to pošredit. Jo, jo. Tak a teďka si dáme ten černý flow trail, který se jmenuje Baron, a jedu zase za Vojtou. Teďka jsem mu dal hruďák s GoPročkem, takže to můžu prostřihávat s nějakýma záběrama i z toho jeho kola, což si myslím, že bude zajímavý, protože vidět BMXový řídítka v bikeparku se asi moc často nepoštěstí. Vypadá tady fakt vtipně, jak tady je na tom BMXu. A já si teďka dám ještě sjezdovou trať, která si myslím, že je tady asi možná to úplně nejlepší, co v celém trail parku tady na Klínovci mají. Jedem! Tady úplně nějaká jako těžká technická sjezdová trať, je to spíš taková bike parkovka, ale dá se tady jet fakt pěkně rychle a myslím, že tohle mě tady fakt baví. Rozhodně to tady nemám nějak najetý, takže určitě to je nějaká závodní rychlost, ale no, budu se snažit trošku svižně. Teď to nebyla úplná ostuda, ty krásy. No tady je trošku potůček. Ta. Dobrý.
tím, že to není taková úplně hardcore jako sjezdová trať, tak je dobrý, že se tady člověk jakoby na tom nestrácí. Ale i tady jsou samozřejmě některé věci jako zrádný. A rozhodně by bylo fajn mít to trošku víc najetý. Ale jak jsem říkal, tato trať je fakt zábavná. Ale to nebyla žádná sláva, ale to je hodně. Tady nejsou trošku vyšší ty klopky, ale no, dobrý. Tak a teď tady ta část s těma skokama. A tady se dá si trošku odpočinout, protože nahoře je to docela diskotéka. A samozřejmě zvlášť, když člověk není zvyklý, jak ty ruce tam jako docela pěkně odcházejí. Ty krása. Tak tady jsem šel skoro do stromu. Ta technická pasáž, ta se tady jela i na enduro sérii loni. No tak, jakože v pohodě, ale žádný zázrak z mé strany. Tak, jsme dole skoro. Tak jo, ale dneska to byl parádní den, plný ježdění tady v trail parku na Klínovci. Musím říct, že to byl super jako vždycky. Takže díky moc za to. Jestli vás zajímá něco o tom Vojtovo kole, tak odkazy na to najdete dole v popisku pod videem, takže nebojte se ho kontaktovat, pokud byste si to kolo chtěli vyzkoušet nebo měli nějaký dotazy na to. Jo, a teď mě taky napadlo, že vlastně Vojta říkal, že má ty kola dvě, takže je možný, že ještě příště vymyslíme něco a možná třeba se na těch kolech půjdeme projet společně, možná nějakou Game of Bike, něco takového. Uvidíme. Takže jo, já myslím, že to bude všechno pro dnešní video a doufám, že se to bavilo a budu se těšit zase příště na viděnou. Mějte se pěkně a čus!